Dokážeme, že obrazem kružnice neprocházející středem kruhové inverze je znovu kružnice neprocházející středem kruhové inverze. Možná stejná, možná jiná. Tak tvrdíme, že máme-li červenou kružnici, ta se zobrazí na nějakou jinou kružnici v kruhové inverzi, kde Z je základní kružnice, S je střed kruhové inverze, poloměr základní kružnice je R. Vlastně máme větu o tom, že množina všech bodů, které jsou obrazy červené kružnice, je znovu nějaká kružnice. Množinu bodů, neboli věty o množinách bodů, dokazujeme vždy na dvě části. Nejdřív uděláme ten trik, že my si tu kružnici najdeme, řekneme, jaká by měla být, a pak budeme říkat, no tak tahle ta kružnice, to je ta, na kterou se zobrazí ty body. Takže pojďme takovou zkonstruovat. Na to, abychom ji zkonstruovali, se stačí podívat na nějaké zajímavé body té červené kružnice. Když budeme předpokládat, že nějaká kružnice z toho skutečně vznikne, tak se podíváme na nejvzdálenější a nejbližší bod červené kružnice, protože ty by se měly zobrazit na nejbližší a nejvzdálenější bod nové kružnice. Tyhle ty bodíky najdeme na průměru, nazveme je třeba P a Q. Obrazy bodů P a Q v kruhové inverzi najdeme třeba pomocí tečen, jako body P s čarou a Q s čarou. Body P s čarou a Q s čarou budou, jak jsem říkal, nejvzdálenější a nejbližší bod té nové kružnice vzhledem k středu S. Takže by to měly být body, které jsou na průměru kružnice, která je obrazem červené kružnice. Takže teď dokazujeme vlastně dvě tvrzení. Jednak, že když si zvolíme libovolný bod na modré kružnici, jeho vzor leží na červené kružnici. Druhé tvrzení pak je, že když si vezmeme libovolný bod červené kružnice, tak jeho obraz leží na modré kružnici. To vlastně tvrdí, že když si vezmeme libovolný bod na červené kružnici, tak sice bod jeho obraz leží na modré kružnici, otázkou pak zůstává, jestli se zaplní celá modrá kružnice. Na to nám odpověděla zrovna první část, protože když jsme si vzali libovolný bod na modré kružnici, tak vzor měl náležet červené kružnici. Tak, pojďme si to tedy dokázat. Zaprvé ukazujeme, že pro libovolný x čarou ležící na k čarou, přičemž x čarou bude různý od p čarou a q čarou, protože pro tyhle cty už zřejmě ta věta bude platit, když to dokážeme pro všechny ostatní. Takže x čarou je různé od p čarou k čarou. Pro bod x čarou se skrýváme paprsek s x čarou, který se protne z kružnici k. Zvolíme tenhle ten bodík za bod x, pro který dokážeme, že pro něj platí sx čarou krát sx je r na druhou. Tenhle ten další bod si rovnou označíme y. A kromě toho paprsek sx čarou se protne z kružnici k čarou ještě jednou. Tohle to bude bod y čarou. Zmažeme trošku zbytečných čar, které už nebudeme potřebovat, takže tyhle se zbavíme. Má se tedy dokázat nějaký vztah sx čarou krát sx. My se pokusíme nejdřív zjistit z toho obrázku nebo z té konstrukce, co všechno o těch objektech víme. Ovšem, my už známe větičku, že když máme dány dvě kružnice, tak ty dvě kružnice jsou ve stejnolehlosti. Ta stejnolehlost, tady je vidět, že dokonce bude stejnolehlost se středem S. Stačí se podívat na to, jak se chová ta inverze při zobrazování bodu PQ v kruhové inverzi. V kruhové inverze platí SP krát SP s čarou je stejné jako SQ krát SQ s čarou. Tak když to teď trošičku zaměníme, SP
lomeno SQ šterou je SQ lomeno SP šterou. To je přímo koeficient naše stejnolehlosti, bod S se zachovává. Kdybychom chtěli ještě možná blížší náhled, tak ovšem musí platit, protože kruhová inverze zachovává incidenci, stejnolehlost taky zachovává incidenci. Kdybychom k červené kružnici K sestrojili tečnu, tak ta tečna se musí taky dotýkat modré kružnice. Tady by byly body dotyku a je pak zřejmé, že bod S je středem stejnolehlosti modré a červené kružnice. Pro nás ze stejnolehlosti pak dále platí, že SX ku SY šterou je stejné jako tenhle ten koeficient. To je pak dále stejné jako SY ku SX šterou. Tak, vraťme se k tomu, co hledáme. Hledáme nějaký vztah pro SX šterou a SX a podíváme se, co všechno z tohohle už dokážeme určit. No, když se podíváme na první a poslední vztah, tyhle si můžeme zmazat, tak SP je nějaká konstanta, SQ šterou je taky nějaká konstanta, SX šterou potřebujeme a SY toho se prostě musíme zbavit. Takže potřebujeme vyjádřit SX nějak jinak pomocí SY. Další vztah, který my známe pro kružnice, je třeba mocnost bodu ke kružnici. Zde je významný bod S a podíváme se, jaký je jeho vztah k červené kružnici. Určitě platí, že mocnost toho bodu S ke kružnici K je stejná pro SX krát FY jako pro SP krát SQ. Tak, čeho jsme se potřebovali zbavit? Tady se potřebujeme zbavit SY, takže jednoduše vyjádříme SY. SY je tedy SP krát SQ lomeno SX a dosadíme SY tady nahoru. Uděláme štipečky, na ty jste se jistě těšili. A nesmíme zapomenout na SX čarou. Kdo by chtěl, tak si může přidat jedničku. Tohle už můžeme smazat. A taky už můžeme smazat ten vztah s mocností. Odsud dostáváme, že když se SP zkrátí, SX krát SX čarou je SQ krát SQ čarou. A to se nám hodí, protože SQ krát SQ čarou je z původní konstrukce stejné jako R na druhou. A to jsme chtěli dokázat, že SX krát SX čarou je R na druhou, neboli, že pro takhle vytvořený bod X na kružnici K platí, že je vzorem bodu X čarou v kruhové inverzi. Podíváme se teď na druhou implikaci, neboli druhou část téhleté věty. Tak, pojďme dokázat druhou část, neboli když chcete, tak inverzní. Takže, co se dokazuje? Dokazuje se, že pro libovolný bod X, neboli pro všechna X, které jsou různé od PQ a leží na kružnici K, platí, že jejich obraz X čarou v kruhové inverzi, že X čarou, což je obraz X v kruhové inverzi, že X čarou, obraz kruhové inverzi, leží na nějaké kružnici K šterou a pro nás to bude K šterou, která je zrovna táletová kružnice nad P šterou, Q šterou. Platí, že X šterou leží na kružnici táletově nad P šterou, Q šterou, přičemž body P šterou, Q šterou jsou sestrojeny stejně jako v první části důkazu. Tam se nic nemění. Body P, Q můžeme zobrazit v kruhové inverzi a zůstávají pořád na místě. Takže ještě jednou tvrdíme, že bod X z kružnice K se zobrazí na nějaký bod X čarou a že ten bod X čarou je pak na kružnici nad průměrem P čarou Q čarou. Tudíž můžeme rovnou říci, že to má být táletová kružnice a to tvrzení můžeme ještě více zjednodušit. My se vlastně ptáme na to, jestli úhel Q čarou X čarou P čarou
není náhodou pravý, protože kdyby pravý byl, tak i kterou leží právě na taletavé kružnici a věc by byla dokázána. Tak, protože x čarou jsme zobrazili v kruhové inverzi, musí platit, že sx krát sx čarou je stejné jako sp krát sp čarou, ty jsme taky zobrazovali v inverzi. Odtud vidíme, že když se podíváme na sx ku sp, tak to je stejné jako sp čarou ku sx čarou. Máme poměry dvou stran a navíc úhel při vrcholu S zůstává pořád stejný, takže velikost úhlu XSP je stejná jako velikost úhlu P čarou S čarou. Odsud dostáváme větu SUS pro podobné trojúhelníky. Podobnými trojúhelníky jsou PSX a X čarou S P čarou. Možná neuvěříte, ale stejná podmínka platí pro SQ krát SQ čarou. Stejným způsobem se zachovává úhel při vrcholu S, a tedy stejným způsobem i trojúhelníky QSX a X čarou SQ čarou jsou taky podobné. Tohle to využijeme k tomu, abychom dokázali, že u X čarou je pravý úhel. Tak, už se nám stačí jenom podívat skutečně na úhel Q šterou, X šterou, P šterou. Velikost úhlu Q šterou, X šterou, P šterou, ta je stejná jako SX šterou, P šterou, minus SX šterou, Q šterou. No, ale z podobnosti trojúhelníku my víme, že SX šterou, P šterou je stejný jako SPX. Tady máme tedy podobnost. Toho tedy máme, že SX čarou P čarou je stejná jako velikost úhlu SPX. SX čarou Q čarou je stejná jako SQX. Když jsme převedli všechny úhly z trojúhelníku Q čarou, X čarou, P čarou na úhly v trojúhelníku XPQ. Protože SPX to je vnější úhel k úhlu XPQ. Když tam dokreslíme trojúhelník, tak tenhle ten úhel potřebujeme, ten vidíme z SPX, takže tady máme, že to je stejné jako P minus XPQ. SQX je stejný jako PQX. Tak ale XPQ a PQX jsou vnitřní úhly trojúhelníku, takže co zbylo, musí být třetí úhel trojúhelníku, ten, který je u vrcholu X. Takže tohle je stejné jako velikost úhlu PXQ. A protože vrchol X byl volen na kružnici K nad průměrem PQ, tak u úhlu X musí být pravý úhel, protože leží na taletově kružnici, takže tenhle ten je pravý. A když se podíváte na začátek a na konec, tak jsme dokázali, že u vrcholu X čarou v trojúhelníku Q čarou, X čarou, P čarou je pravý úhel a tedy pod X čarou leží na taletově kružnici nad průměrem P čarou, Q čarou. A tedy obraz bodu X v kruhové inverzi, tudíž X čarou, leží na nějaké kružnici, která neprochází zase. 7.